I'm doing behind the scenes, you know. Čekej, stůj chvíli. Zaujmi pozici, já si to nastavím. Čekej, běž... Co bych mohl udělat a Vidíkovi by se to nelíbilo? Ne. Že za zásobu, já vím. Počkej, kámo, pojď trochu blíž. Jakoby. Víš co, já potřebuji, abys byl trochu takhle natočený. Abys byl takhle natočený trošičku. No, aby tam byla vidět ta zbraň. Tak. Jo, to je přesně. Slabý ráz, kámo. Natáčím a zkusím to. No, tak. Že levý oko, pravý oko. Skurvený zpětnej ráz, to je silný, co? Ty vole, jenom jenom trošičku, jako ti to kope v té ruce. No, pojď. No, a přesně to. Hlídej věci. Hlídej věci. Hlídej věci. A tak když vysuneš ty ruce, tak ti to změní zbraně. Tak můžu? Takže mám takhle zvednout, jít. Zvedneš a jdeš. Se mi rozejbal. Kamera. To je stejně mi co vyskočí. Ale sem ty retarde. Je mi to. Spidermane. No tak, jenže ono, víš co, tady je to modrý a tam je to bílý. A dej doprostřed a tam spadne. Kam doprostřed? Blbě. Znova. Stejně vypadáš postižen. Don't do this. No. Please don't. A můj pes vždycky jde uprostřed cesty a má svojí. Kámo, víš, to je smutný, že za to budou nějaký holky. No tak můžu dělat.